Dobrý večer, je zde středa 16. října a jak jinak? Naše jasné zprávy. Senátor Jiří Čunek kritizuje současnou politiku vlády, ve které je i KDU-ČSL, a rozhodl se kandidovat na předsedu strany. Podle něj by se měla politika lidovců změnit, protože rozhodnutí vlády pomáhají především bohatým a škodí většině. Čunek zdůrazňuje, že KDU-ČSL by měla více prosazovat svůj program a zaměřit se na podporu rodin. Podle něj by do čela strany měl přijít někdo, kdo se nepodílel na poklesu preferencí a mohl by nastolit nový směr. Sjezd KDU-ČSL proběhne tento víkend. Starost provládních komentátorů o politickou budoucnost Petra Fialy je dojemná. Jeden z nich dnes upozorňuje na neblahý osud českých premiérů, kdy většina z nich odchází po prvním funkčním období, často pod tlakem vnitrostranických konfliktů a neúspěchů ve volbách. Petr Fiala prý čelí podobnému riziku, ačkoliv jeho situace je o něco lepší než u jeho předchůdců. Základní problém spočívá v nemožnosti splnit vysoká očekávání voličů, koaličních partnerů i straníků. Neplnění předvolebních slibů nevadí. Tisíce praktických lékařů v Česku plánují na konci října dvoudenní stávku na protest proti úhradové vyhlášce a špatné situaci v primární zdravotní péči. Lékaři varují, že pokud se situace nezlepší, hrozí trvalé uzavření mnoha ordinací kvůli nedostatku mladých lékařů. Předsedkyně Sdružení praktických lékařů upozornila, že síť ordinací se rozpadá, což by mohlo vést k tomu, že pacienti budou muset dojíždět do nemocnic na větší vzdálenosti. V Přerově začne příští týden vojenské cvičení, kterého se zúčastní 900 vojáků z Česka a Německa a 400 kusů vojenské techniky. Cvičení bude zahrnovat letecký transport, přesuny po železnici i po silnicích. Má prověřit spolupráci mezi českým praporem podpory nasaditelných sil, který má na starosti logistickou podporu sil NATO na našem území, a německým logistickým praporem. Důraz bude kladen na koordinaci přepravních operací, včetně leteckého, železničního a silničního transportu, a na zajištění funkčního přeskupení a podpory jednotek během operací. Akce může způsobit dopravní omezení v okolí Kroměříže, Přerova a na dálnici D1. Vládní koordinátor strategické komunikace Otakar Foltín, který nazval část občanů sviněmi, spadá pod kancelář prezidenta republiky. Podle premiéra Fialy není zaměstnán ani odměňován úřadem vlády. Je vojákem převeleným na Fialovu vládu náčelníkem vojenské kanceláře prezidenta České republiky. Foltína tedy úkoluje jeho vojenský hradní nadřízený, nikoliv kabinet. Premiér zdůraznil, že vláda Foltína jmenuje i odvolává, ale není jeho přímým nadřízeným. Na kritiku vulgárních výroků Otakara Foltína premiér uvedl, že nesouhlasí s tvrzením, že Foltín svými vulgárními výroky porušil české právní předpisy. Názoru na výrok o občanech sviních se premiér vyhnul. Situaci rozkryla senátorka Jana Zvirtek-Hamplová. Robert Šlachta, předseda hnutí Přísaha a nově zvolený senátor za obvod Břeclav, vstoupí do senátního klubu hnutí ANO. Tento krok mu umožní členství ve výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost, kde chce využít své zkušenosti v oblasti bezpečnosti a plnit svůj volební program. Šlachta zdůraznil, že navzdory členství v klubu ANO bude hlasovat podle svého přesvědčení a programu Přísahy. Hnutí ANO získalo v letošních senátních volbách 8 mandátů. Klub hnutí ANO nedávno odmítl přijmout senátorku Janu Zvirtek-Hamplovou pro její názory. Česká národní banka oznámila, že od 1. listopadu 2024 budou trvale uzavřeny pokladny v Ústí nad Labem, Plzni a Českých Budějovicích. Uzavření je součástí reorganizace pobočkové sítě, která má zjednodušit a zrychlit služby pro klienty, zejména státní instituce. Poškozené bankovky a mince bude možné vyměňovat v obchodních bankách, zatímco neplatné bankovky lze vyměnit na pobočkách České národní banky v Praze, Brně, Ostravě a Hradci Králové. Bezhotovostní služby budou v těchto regionech poskytovány do konce roku 2026. Tolik domácí události, ale co se dělo za našimi hranicemi? Čínská ambasáda v Praze ostře reagovala na návštěvu bývalé tajvanské prezidentky Tsai Ing-wen, která se v Praze zúčastnila konference Forum 2000 a setkala se s předsedy obou komor českého parlamentu. Ambasáda vyzvala Českou republiku k dodržování zásady jedné Číny a respektování čínské svrchovanosti. Peking považuje Tajvan za svou provincii a politické představitele blízké ex-prezidentce za separatisty. Tsai Ing-wen v Praze prohlásila, že Tajvan čelí čínskému zastrašování již více než půl století. Čínští výrobci elektromobilů plánují zřizování továren v Evropě, aby posílili prodej svých levnějších vozů a vyhnuli se dovozním clům zavedeným EU.
Mezi společnosti s těmito plány patří Chery Auto, BYD, Leapmotor, SAIC Motor a XPeng. Některé z nich již vyjednávají o konkrétních lokalitách, například Chery plánuje závod ve Španělsku, BYD v Maďarsku a Turecku a Leapmotor má v plánu výrobu v Polsku ve spolupráci se Stellantis. Tímto krokem chtějí čínské firmy konkurovat evropským výrobcům a snížit závislost na čínském trhu. Českou republiky jsme mezi plány čínských automobilových investic nenašli. Podle průzkumu jedné z německých pojišťoven každý třetí majitel elektromobilu v roce 2024 uvažuje o návratu ke spalovacím vozidlům, což představuje výrazný nárůst oproti 14% v roce 2021. Hlavním důvodem je nevyhovující infrastruktura nabíjecích stanic, kdy mnoho stanic nabízí nízký výkon, což zvyšuje dobu nabíjení. Kromě toho často chybí základní vybavení, jako jsou přístřešky nebo hygienické zázemí. Téměř polovina respondentů vyjádřila negativní nebo skeptický postoj vůči elektromobilům, přičemž mnozí by o koupi uvažovali jen v případě, že by to byla jediná legální volba. Šéf BMW na autosalonu v Paříži prohlásil, že pokud chce EU snížit závislost na Číně, měla by zrušit plánovaný zákaz nových aut se spalovacími motory od roku 2035. Evropa je totiž závislá na čínských dodavatelích baterií pro elektromobily. BMW navrhuje podporu alternativních paliv a technologickou flexibilitu. Automobilky jako BMW, Volkswagen a Renault vyzývají k přehodnocení cílů na snížení emisí CO2, protože zájem o elektromobily klesá. Obávají se vysokých pokut, které by hrozily kvůli nižšímu prodeji elektromobilů, než se původně předpokládalo. V neděli má v ázerbajdžánském Baku začít setkání ruských a německých politiků a podnikatelů, které je záhadou pro odborníky na rusko-německé vztahy. Setkání má navázat na petrohradské dialogy, které vznikly z iniciativy Putina a bývalého německého kancléře Schrödera a skončily v roce 2021 kvůli napětí mezi Německem a Ruskem. Seznam účastníků byl zveřejněn, ale německé osobnosti účast popřely. Setkání může být pokusem čelit politice EU vůči Rusku a vytvořit platformu pro rusko-německé zblížení. Ruští účastníci jsou blízcí Putinovi. Informaci přinesla německá veřejnoprávní média. Tento týden v Bundestagu odpovídal ředitel německé zahraniční zpravodajské služby Bruno Kahl spolu s dalšími představiteli německých tajných služeb na dotazy poslanců ohledně bezpečnostních hrozeb. Shodli se, že největší hrozbou jsou ruské výhrůžky kvůli podpoře Ukrajiny, špionáž a sabotáže a ruské dezinformační kampaně ovlivňující německou veřejnost a politiku. Konkrétní údaje však neuváděli. Citovali tvrzení české BIS, že mediální platforma Voice of Europe je ruskou dezinformační operací, což vedlo ke kritice poslance Petra Bystroně. Diskuse o hrozbách probíhá zároveň s plánovaným rozšířením pravomocí německých tajných služeb. Politolog a ekonom Petr Robejšek varoval, že migranti v Německu útočí na místní obyvatele a pokoušejí se převzít moc. Podle něj se nejedná pouze o pomstu, ale o snahu nastolit islámské právo a vytvořit chalífát na evropském území. Robejšek přirovnal chování útočníků k tázku kousání ruky, která je krmí, a označil současnou neřízenou migraci za válečné tažení. Reagoval tak na nedávný teroristický útok v německém Solingenu, který oslavoval islámský stát. Politolog Robejšek psal o neřízené migraci už v roce 2015 jako o válečném tažení. Česko plánuje vystoupit z postsovětské organizace Intersputnik, která je zaměřena na kosmické telekomunikace a sídlí v Moskvě. Tento krok navrhují ministr zahraničí Jan Lipavský a bývalý ministr průmyslu Josef Síkela v reakci na ruskou agresi vůči Ukrajině. Organizace čelí sankcím, což omezilo přístup Česka k dividendám. Dalším důvodem je větší přínos členství v západních projektech, jako je Evropská organizace pro telekomunikační družice. Podobně Česko dříve opustilo i další ruské instituce, včetně jaderného výzkumného ústavu a dvou bank. Zajímavé je, že sama Ukrajina v organizaci Intersputnik i po ruské agresi zůstává. To je z dnešních jasných zpráv všechno. Ale ve 20 hodin už se na vás těší Ondřej Dostal se svou Eurodžunglí a tuším, že tentokrát opět ze Štrasburku.